Tak pánové, říká se, že někteří spoluhráči se na ledě najdou i poslepu, tak uvidíme, jestli je to i váš případ. Matěj bude mít zakryté oči, Patrik bude jeho navigátor. Cílem je najít výstroj, najít hokejku, najít puk a nakonec dát gól. Tak uvidíme, jestli se vám to povede na první pokus. Jdeme na to. Tak můžeme, pojď. Posouvej se po zadku do leva. Zastav se, natáhni levou ruku dozadu a v držáku napití máš helmu. No, teď se postav, dělej krok dopředu k mantinelu, teď se umáš, natáhni ruce, mantinel, tak, posouvej se po mantinelu doleva, ještě metr, ještě krok, tam máš jednu rukavici, na levou stranu, jo. A dva kroky doleva zase, po mantinelu, ještě kousek, máš druhou rukavici, dva kroky doleva udělej, ještě jeden, teď nahmatej konec, no, výtka, udělej krok dopředu, Pojď dopředu furt. A zastav. Rovně, ještě pojď rovně, ještě máš 2 metry, pojď rovně. Stůj. Tak. Ještě levou. Ještě leva. Teda? Jo. No. Ty doleva, jo, doleva jeď. No, rovně. Dobrý, zastav. Tam před sebou máš mantinel na ruku. Jde. No, před sebou. Aha. No a teď jeď tak, ať doleva jeď. Ještě. Brzda. Otoč se doleva. A jeď rovně. Nezakopni, máš tam bránu. A pod noha máš hokejku. No, jeď rovně. Udělej dva kroky, ještě krok. A doleva. Rovně jeď. Pojď. Pojď. Pohni hokejkou dopředu. No, stůj, dej, ještě pohyb dopředu, kleví, ne stůj, ale hokejkou pohybuj k levý noze. A teď k sobě, dozadu. Ještě kousek dozadu. No a teď máš puk. Už ho nemám. Cítíš ho? Ty vole, trochu doleva, trošičku ale jenom. No a ty když to vystřelíš, počkej, a otoč hokejku, čepel, přitoč k sobě. Tak, ještě trošičku. No a teď to pošli po ledě do hora. Zasi vedle to. Pojď rovně. Furt. Počkej, ztratil spuk. Kde to je? Pojď, dovezeš to až do brány. Doprava. No, ale to zakončí, pojď. Máš to tam. Jsi manďák. Ještě kousí. Stůj, teď budeš na forendu mít puk. Když pohneš hokejku doleva, tak. Tak se otoč doleva. A teď jeď rovně. Rovně, stůj. Pravá kousek, kousíček. Tak, a jeď rovně. Rovně. Stůj, doprava kousek. No, teď už se musíš trefit. Pojď nějakou oslavu ještě, pojď. Hey. Teď máš 10 kliků. Teď pojď ke mně, pojď rovně. Nevím, kde jsem. Rovně. Bylo to hodně těžké, no. Asi jsem měl špatného navigátora, lebo jsem vůbec neviděl prostě ani kde se pohybujem na ledě, ani jsem nevěděl, kde jsem a no, nějak mě to zvládli, no.